Určitý rozměr adventní doby. Prohloubení naděje. Co je to naděje? Jeden autor k tomu píše: naděje je stav ducha, ne stav světa. Naděje není prognostika. Je to orientace ducha. Nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Přeji vám všem pěkné prožití adventu s Boží návštěvou v jeho závěru. A pak běda marně hledá kapra pod skříní.
Naše teta peče léta na Vánoce, Vánočku, nereptáme, aspoň máme něco pro kočku. Jo, Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po ruce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Bez prskavek tvrdil Slávek, na Štědrý den měl zem. A pak táta s minimaxem zavažoval by. Tyhle ryby neměly by maso mít i samokost. Říkal táta vždy, když chvátal na pohotovost. Jo, Vánoce, Vánoce, po ruce Vánoce, Vánoce přicházejí. Šťastné a veselé. Jeho ruce na Vánoce zdejda housle propadne. Jeho vinou se vzniklinou tóny zahadne. Jedna přidá, neseme vám noviny, čím prakticky zničí vždycky večer rodiny. Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Tak ještě jednou. Ahoj! Ahoj! Je to vaše, máte rozprouděný. Yeah.
že to byl jenom takovej cvičnej, cvičnej rozpočet. Takhle rozsvítil, dobře udělal. Jo? Jsou rád, že jsme ho nezdobli. Tak, takže teďka jsme tak zhruba někde v půlce programu. Hledáme tady někde někoho na ohnivou show. Ta by se měla uskutečnit tamhle. My jsme byli nuli na 6. hodinu, nevím, jestli máme borce připravený. Ne, zas tak blízko ne, zas tak blízko ne. To je dobrý. Jedna, 2, 3, 4. Půjdem spolu do Betléma, důdaj, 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 já, Ježíšku, Panáčku.
4. Štědrej večer nastal, štědrej večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Paní mámo, staňte, paní mámo, staňte, koledy nám dejte, koledy nám dejte. Paní mámo, slava už je sníh, jedem na saních, kluci křičí, zvonek zní, jenom táta si kouká na syna, uši napíná, co to slyšíš v rolničkách, na co vzpomíná. Rolničky, rolničky, kde a sníh, zvonky městských let, rozezvonte svět. Jen co už jsou dospělí, ať je zvon na pět. Zvonte z lehýka, starší chvilinka. Roničky, roničky, kdo pak vám dal las? Kašpárek maličký nebo děda drás? Roničky, roničky, co to zvoní mi? Maminčiny písničky, Vánoce a smích. Štěstí tomu domu, my zpíváme, víme komu, malému děťátku, Kristu Jezu látku, dnes Betlémě narozenému, malému děťátku, Kristu Jezu látku. A pojďte s náma. Ukázal do Betléma jí kázal. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Maria ho koleda, svatý Josef mu zpěvá. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Počkejte, nikam nejdem, naopak. Přijdou se všichni, co tady dneska zpívali. Rolničky, Vánoce přicházejí. Už jste zpívali všichni. Takže si dáme teďka všichni společně Vánoce přicházejí. Až to rozpíváme, tak začneme odpočítávat. Pavel, musíte někde na kleji, jo? To se vám zase nenachytali, že spíš pod stromem. Dobře. Já bych chtěl jenom říct, že jsou mezi námi i tací, kteří zpívali ve všech hudebních tělesech, které tady ve společně vystoupili. My jim odborně říkáme hudební prostituti. Ještě tady nejsou pojďte za náma. Potřebujeme, aby jsme tady byli fakt všichni, jo? Že kvůli tomu jsme se tady sešli, aby jsme tady byli všichni. To bylo špatný, kdyby nám někdo chyběl. Tam je lidi ještě mrak? Budeme zpívat rolničky, ale ještě tady nejsme. Já odcházím. Jak to je? Vánoce přichází, jak to bylo? Vánoce a to nejsou rolničky. Tak jsou tu Vánoce. Ještě tady nejsme všichni, pojďte. Dobře se naše někdo. Pani to za náma, bo? Vršně bych spadal. Tak pojďte děti, děti za náma. Děti, co zpívali, učinkovali. Ať jsme tady všichni. Nespadne. Když jsem řekl, že to nespadne, tak to nespadne. Stopne to!
Ne. Pojďte děti, pojďte sem, pojďte zpívat sám a všichni. Já si teda potomem plný autobusy sám na mají. Ahoj! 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 Takže zpíváme Vánoce, znáte to? Jste to slyšeli někdy? Tak, kde máme kapelníka? Kapelnici, tady máme kapelnici. Kapelnice se schovává. Kapelníka nemáme. No ne,